I když venku řádí ne zrovna příznivé počasí, kamera pořadu na špacíru se opět vydala na zájezd. A kam? To už prozradí Jiří a Jan Markovi. Tak na zájezdu jsme dnes v zooparku zájezd. Ten je asi 20 km od Prahy a asi 5 km od Kladna. Koho napadlo postavit tady zoopark? Tak postavit zoopark napadlo zakladatele, což je paní Dana Franková a pan Jiří Marek, současný ředitel. A vzešlo to poměrně jednoduše. Dlouho se tady chovali zvířata, jakoby zájmový chov. A jednoho dne si prostě řekli, tak proč prostě ty zvířata neukázat lidem. A tak začali prostě stavět zoo. No. První rok jsme měli otevřeno teda jako zkušební provoz a až v následujícím roce jsme dostali poprvé zkušební licenci zoo a letos nám ji prodloužili jako už natrvalo. Co je největším lákadlem zdejší zoologické zahrady? Tak největším lákadlem budou samozřejmě asi lemuři. Jsou to mediálně velmi známí zvířata, minimálně z kresleného filmu Madagaskar 1 až 3 snad v současné době. Takže to je určitě největší tahák, plus se lidem určitě líbí i další zvířata, velbloudi, některé kočky jako karakalové, oceloti a samozřejmě teda surikaty, což jsou další takový mediálně známý zvířátka, kteří se u nás jako i poměrně pravidelně množejí. To je zajímavé, jaké byly letošní přírůstky nebo vůbec za dobu existence zdejší zoologické zahrady? Tak přírůstků máme poměrně dost každý rok. Pravidelně určitě množíme lemury kata, lemury hnědé, pak se nám už povedlo odchovat lemury vary, ale tam jsme měli odchov v loňském roce, letos se nám bohužel mláďátko nepovedlo. Množíme lamy alpaky, mara stepní se nám letos narodila, z koček se nám množí každoročně karakalové, letos máme zatím 3 mláďátka, plus očekáváme ještě letos porod od jedné samice a letos jsme měli už 3 mláďata od surikat. V prvním vrhu byly 2 mláďátka, pak 3 a teď jsou znova 2 mláďata. Zoopark v zájezdu má také unikátní chov mnoha druhů chameleonů, například chameleony pardalis, obecné, jemenské, horské. Zapomněl jsem snad na nějaké? Takhle, těch druhů je ještě více. Bohužel, jelikož zatím nemáme žádný pavilon velký na tropické druhy, teda hlavně plazů, tak většina našich druhů chovaných je v zázemí a bohužel lidé je nevidí. Co je v expozici vidět, tak jsou převážně horské druhy chameleonů, což znamená teda horské druhy jakoby z Afriky. Tam jsou podmínky na horách trochu jiné, čili když my je tady dáme přes léto ven, tak pro ně je to vlastně zima na afrických horách. Chovat v rodinném zooparku více než 40 druhů zvířat je určitě velmi náročné, nejen fyzicky, ale také finančně. Je možné vaší zoo nějakým způsobem podpořit tak, jako to bývá jinde? Tak i u nás v zoo je možnost třeba adopce například. Vyberete si zvířátko, které se vám líbí u nás. Dále je tam potom možnost sponzorského daru. To záleží na každém. A dále můžete přispívat čímkoliv, jako je zeleně, ovoce, suchý pečivo. Tak a poslední otázka. Kdy můžou naši diváci navštívit váš zoopark tady v obci Zájezd? Tak máme otevřeno celoročně, každý den. V těch letních měsících nebo teplých, což je od května do října, tak máme od 9 do 6. A v zimních měsících od listopadu do dubna máme od 10 do 4. Sice jsme při natáčení trochu zmokli, malinko se nachladili, ale na druhou stranu jsme pro špacír získali nového kameramana a to za to stálo.